A zdar bazar, zdraví vás zbytky Panda Blasters, protože zbytek týmu včera odjel a zůstal tady jenom Ghost, Stalker and me. A dneska nás čeká akce se Zoltánem. Zoltán! A teď? Jo. Bliká to červeně? Bliká to červeně. Bliká to červeně. Oh yeah. Nice. Jo. Teda blbě vidět, jo teda. No teda tady se tady. Máš modrý pásky, Zoltáne? Mm-hmm. Tady je pětka, to je vlastně jakoby naše. Jo. A tady takhle tenhle ten kruh by měl být náš. A oni by měl být takhle. Ty zmi se pereme o tu trojku. A tady prostě se dobít, jo? Jo. Okay. Jsou taky dvě velké naproti sobě. Okay. Že většinou do tohoto je většinou naše. A tady už. Super, dík. Jsi chtěl nebo kdo? Nevím. Jsi se chtěl, kluci. My, ahoj. Kterýme se? My jsme Panda. Panda Blasters, jasně. Pardubický? To je Kutáhora. Kutný. Jo? Tam jste kdysi měli strašně silnou jednotku, Devtex se jmenovali. Měli no, už se to rozpadlo, že? Rozpadly se Devtexy? Nebo oni aspoň nevím, že by tak fungovali. No, to 10 let, jako to jsem s nima jezdil. Když se dávno to fungovalo dobře. Umbrella? Je to tak. Díky moc. Tak, zestárli, ne? Děti, rodiny a tak, to je klasika. Je to tak, no. Tak to chodí, no. To vypil. Hele, tak vítejte u nás prostě, jo. Super. Je to příjemný ratata. To je moc dobře. Jestli máte reflexky, máme reflexky, máme, je to dobrý. Hraje se jednoduše, vždycky se vyhlásí dvě, u každého bodu máte ty body, jo. Máme. U každého bodu je vysílačka, to stačí, jako tady to je prostor 300. Pecka. U každého je vysílačka, zase, že tady vždycky se hraje bodu, je po hodině střídáme ve 12 pauze. Já si možná nabiju zbraň. Nic takového myslím, že můžu zbraň. Podává. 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 Tak, modlím na to, kde je to děje, ale jo, teď, se, chlape. Počkej, jo. A jo, tak. Budou my tam právě chceme mít. Tady se dá plnit zpěvěčně. Ne, no, pojďte. Pojďte, já mám. Cože? Není situace celá, jo? Teď se vymění vlajky mezi baráka. Pojď z toho. Pojď to sem. Máme. Teďka bojujeme tady o ty tři, my jsme tady v té jedničce tak na konci, jo? Tady jsme, okej. Okay. Tady, jo? Oni mají resp tady, my máme resp tady, jo? Tak, měníme vlajky. Skrzuru, to řeknu. Ostá minuta, jo? Já potom si řeknu. O čtvrt, o půl, o tři čtvrtě celá, okay. Jo? Okej. Okay. A když půjdu tady z lesa, půjdu se nevzmět. No, tady jde teďka tygr a my se střílíme teďka s nima zprava, no. Díky, aby se nám dostali do zemi. Jasně, no. Tak my tři určitě můžeme jít lesem, aby jsou jasně ještě jako. Tak já půjdeme tím lesem. A já tady potřebuji nečistě na to vidím. Až mi tu přestane blikat, tak se musím zapojit kabel, chápu? Jo. Musím to hlídat, tak si skončit takhle včera, že při epickém kilu mi to najednou vypne. To je nepříjemný, ne. Klasé. To hápečko, prostě už to funguje úplně parádně, nic nic hrát, ale já to asi chci, ale jak to zní úplně luxus. Kámo, to je libá třeba. Všichni jsou mrtví, dejme. Ano, podpoříme tam maníka. Co s tím klénem? Jo, jsou tam. Kontakty! Jsou tady v píči, hoši. Tady debelní plat. Kde se mi hýbe komora dopředu? Nevím, jestli ti hýbe komora dopředu zádu. To je HPAčko? Bohužel. Pravdu jako... Co dobí, jo? No... Minecraft nedoporučuji. Fakt ne, jo. Ale prostě...
Kasper, to je fajn. Co ale? Ty vole, upadla ti ta krytka, ty si totiž na to nezalepil, vole. Tadle. Ne, ta na to. Jdeme pořád stejně, že jo, tak jediný, co máme, tak už máme od Vánoc 50 na vodu. Fakt? Barreta 107. Baráda. No, tohle je takový gentle jako do baráčku, že to pošemrá a neurazí, ale jako na takovýhle věci, to je, tady mám kluky na to. To je kluky, vole. Auza, nej, bo, ano, bože. No, je to úplně jasný. Ty vole, to tady jsou všichni modrý, ne, vole. Ty vole. Banda! Svaráš, jsi si to elektroškola. Hodra? Máš. Vidíte se na to. OK, to jsme slyšel. Hej. OK, kdo zůstane tady v tom pravým baráku? Já. Jo, vezmi si pak sobě lidi a zůstanete na tom čele toho baráku. Já jsem od toho. Ne, že by to chtěl směrem, ne, takhle tam. OK, děláš to, jo. Pojďte. Bandy, pojďte. Jen? Otrzu, jdem. Jdem! Dabe. This is Banda! Jděte na ten roh! Co s tím mám dělat, vole? Projdeme a vykropíme tam tu část baráku. Čekejte, procházím. Když se dostaneme na roh tam toho baroku a půjdeme bankem podle týzdy, tak to můžeme dobít úplně jednoduše. Přesně tak. Modrá. To jsou naši, pojďte. Máme plán. Nejsou v té hlavní budově? Ty hlavní budově jsou a stojí tam tak 20. Mají se tady spolu. Sakra. To je v píče. Máš výhled aspoň? Co? Máš výhled, nebo nemáš? Modrá! Pokryjte mi to okno! Pojďte! Pacha, pojďte! Dobrý. Dobrý křovíně prca. To je v píči, ten může třeba tak umřít, tak se má. Jsou za tím oknem. Máme často, jdeme. Kontakty!
ta příkonda. Máš? Jsi červený, takže máš, ne? Aha. Já jsem modrý, aby jsme byli clear. Mám. Já taky ne, že jo? To je těžký. Ono to nebyla otázka, to bylo jako, že jsem na to mířil půl minuta a říkám... To je tím kontrastem, víš co? No co s krytem? Solid Snake, jo? No do prdele. Čes kucí. A panda, kaktus, bambus, vo. Ne kaktus. Kaktusky zpět, ty svoje krepe. Ale jsem to vymyslel. Vydělal trepě, ale víc od lajky. A už jsem byl skoro unikám. Takhle jsem se jí dotýkal, ale no půl. Ustřelá ruka, vole, v píč. Kámo. Co? Ta trepete. Ej, tam je kdo, ale ne? To je znova tohle zase overloaded, tvoje. Na piču, že? Tady to musíme držet hlavně lidičku, ale... Chcem expandovat, vole. Kam? No, tam na tu pětku, vole. Ne, tam. Tam ne. Na ten roh to je dobrý, tam se člověk dostane. Ale dále je to problém, to bychom musel úplně skropit. A přes to Ečko se tam nedostane. Oni jsou v Ečku nalezlí a jdou ještě ze zadu na naše ty, takže si tam posílali, síly vzadu. Co je tady ty píčoviny prostřed, tam jsou nebo ne? Tyhle ty baráky? No. To jsou naše. Za kým drží. A když jsme dali ten týden, tohle dal jsem jak máme ty píčoviny, jak jsme si napsali? Píčovina, ano, správně píčovina. Píčovina. Mě napadlo, že bychom mohli zkusit proběhnout. Kontakt. No, dobrý. Jo, pojď. Že jsem mohl proběhnout sem do toho díky. Z banky. Že jsem mohl vymlet tady toho baráčku. No, asi. Já to jsem asi jo. Taktický. Necháme to až necháme zabít, ale teďko máme 20 minut, než si budou stejně měnit vlajky, takže bych zkusil dobít to pětku. Ale... Jo, takže je tam pokryt, já tam zkusím, no. Ty jsem se doběhnal. Teď jsem 20 minut. Pípá to, svítí to. Nice. Jo, dáváme jim na prdy, hoši. Kamhle taky, jo. Co tady jsi teď chtěl jako pozici? To jsou naše, já jdu za nima. Co? Já, teď je na pozici a úplně to jde. Jop, jop, jop. Jak to vypadá? Pau! Too bad, too dead. Můj zase běží do rechty, vole. Ne, na světce. Otočte se na patě. A jdu za mýma na jedničku. Kam pak budete dávat fotky? Jo? Super, dneska, těším se, dík. Já si dneska už libově zaběhám třeba. No do prdele. On to přežil? To je nahoru naše. To jo, jsou prasečáku přímo. Já se podívám ještě. Zbraň, vole, dobrý, vole. Pojď. Do příkony. To je to, ale nejde. Kámo, to je pevno poule. Do. Je to tam super. Do. Thank you.
woke up in a war. A už to 40. Co myslíš, vůbec se k té kantýně nedostaneme? Vůbec se tam nedostaneme k té kantýně? To je daleko, viď? Půjde nesmahnou. Vidíš někoho? Smrad. Dobře, hrá fotbal trošku. Hustý. Je vole, nebudu. Kurva, pomejde tady. Víte, jaká je situace, kde jsou červený teďka, ne? Vůbec. Bude změna pravidel prej. Tak? To bude akce lednička. Takže tady čekáme. Už. Půl se končí, nebo jak to bylo točí. Může? Můžem. Pardon, to hezký. Zachránili jsme jeden nebohý šerovný život. Tak jako s tou vlajkou bych to stejně nevyhrál, když jsem se podíval ven. Jako ne, no. Dejte jim půl minutky, ať si tam zalezou a dejte srdí. Ale sebrali se ty mariňáci, odjeli ty mariňáci a ty dvě na ně napojený jednotky, 12 lidí. Čau! Se mi na to mrdáme, říkám fakt. Normálka, jsou to princezy. Jsou. Bojuju do posledního kvéru. Správně, správně. Jakože... Oh yeah. Dneska ale budeme jako začátku s kterou. Tady drželo 5 lidí, jo. Jako ještě... Tohle tady drželo 5 lidí, jo. Ne, tady nás bylo 16. 16. 16. Tady nás bylo celkově. Závěr. Zmístili, jo. Máš Gerbra, ne? No. Můžeme někou knout? No. Já jsem chtěl tady půjde jednou na rohu. No. Ale všechno dobrý. Ale to jste se... Ty dva jste dostali... To ruku je to? No, to se sere. To mě právě přemýšlel, no. Ale jako... Krev si otřel. Prachy dobrý. Dva jsem smáhl. Říkám si, nože. Krev si otřel, už je to dobrý. Mám ho, jo, 2 roky už. Jo. To jsou lidi, no. Jako porazíš tím, když jsme takovouhle. To bych řekl, no. Vyhneší do kola a jde. Takže už si to cigáro rovnou schovej. A já si chtěl. Za úško a počka. Je to vaše, hej, do boje, vole. Je to vaše, můžete rovnou vyrazit. Pojď. Kudu se tam dostane? Tak já bloku. Ty vole, kámo. Hledal jsem pásku. Mířím na tebe. Jsi se těla, jak jsi zašeptal, jsme zřejmě. Já jsem viděl ty bolce a myslel jsem si, že to budeš. Jo, tak dobrý.
Dík. Já bych se zkusil dostat na roh tohohle baráku, ale... Tak jestli víte kde, tak tam jdete krecí palbu a uvidíme. Kámo, ty máš taky kačenku. No, jo. Jsme tak bratr zvala, čo? Vzadu tam. Tady by mělo být ještě volno, ale... Ale dávajte si bacha, budou tam v tom. Střelba, z těch oken, z oken. Takhle tudy a dovnitř. Tam to jsou naši. Takže tady budu od ryska. Tak dneska jsme doválčili. Nakonec jsme tu jejich poslední frontu nedobili, protože byla hard. Ale organizace dobrá byla. Byla to dobrá akce, bylo tady plno lidí. Víc skvérů nadupaných, víc zkušených válečníků, takže dneska jsme zabíjali méně než včera. A co si tak nemohlo to taky? A bylo to fakt. Zoltáne, řekl jsem k tomu něco? Definitivně, tohle byl nejlepší sraz houbařů za poslední sezónu. Chtěl bych říct, že kropenatá zvěř se vyrojila v masivním množství a jsem rád, že ti to hrdí chlapci postříleli. No, takže zhrnu toho potrž. Jedem domů.